pokud si vážíte vašeho vlastního bezpečí a života, tak v tomhle videu uvidíte lidi, kteří dělají naprostý opak. Ukážeme se, dáme pánové, ty nejhorší atrakce na celém světě. No a pokud by si nejradši prodloužil víkend aspoň o jeden den, rozhodně tady dej like. Ty kráso, podívejte se na to, tady máme stroj, který nám vyrábí mini tsunami. A pokud se chcete cítit jako pavouk, který ho splachujete v záchodě, můžete si vyzkoušet tuhle tsunami. Kamo, tohle už jsem jednou viděl a rozhodně to není bezpečný tobogán, takže dávejte si pozor, kámo, co to, kamo, co to, kam vede jako ta díra, řekne mi někdo, kam vede tady ta díra, to, že se jdete pověsit na díru a spolíháte na nějaký tady úzký lano, jasný, ale kam sakra vede to místo, jo, podívejte se na to, dáma pánve, tady na té atrakci si aspoň užijete nádherný výhled, ale, když se to nepodaří, tak minimálně máte pěknou schýzu. Au, tohle to musí hrozně bolet. Jakože tobogány pochopím, ale proč by někdo jezdil po železný skluzavce? Důležitý upozornění, v tady tom videu samozřejmě nebyl nikdo zraněný. Každopádně na bavarové tohle to fakt neskoušejte doma, protože nechcete mít totálně dolámaný záda. Tak, jdeme se podívat dál. No, podívejte se na to, dáma pánové. Pro klaustrofobika úplně ideální věc, otázka. Je tohle bezpečný na sebe takhle skákat? Co, kam jdete, holky? Vypadá to jako nějaká obří skluzavka, která teda... Tyjo, jak to s nima hází? No, máme tady takový ragdoll simulátor v reálném životě. Proč prostě jo? Ty krásno, sledujte to. To je opravdu test stability, ale borec nevypadá, že má úplně rozklepaný nohy, takže nevypadá, že to má úplně pod kontrolou. Co je tohle? Ty krásno, už jenom, že máte helmu na to sklouznutí, ale kamry, co? Všude jsou tam skály. Tady podle mě nebude tak dlouho trvat, než se někomu něco stane, protože podívejte se na to, on je prostě pouští přes tvrdou skálu a skáčou do vody. Hele, chybí vám sníh v létě, není problém, tahle ta dráha to vyřeší za vás a je to takový simulátor sjezdu z kopce na tom, jak se to jmenuje, ježdíku. Tyjo, napište mi do komentáře, jestli jste někdo na sjíždění sněhu používali jenom igelitku. To je prostě celý moje dětství. Tohle jsme 100% někdy zkoušeli v GTAčku, ale v realitě by to mohlo být malinko nepříjemný. Každopádně v tomhletom budete muset rozhodně věřit vašemu instruktorovi, jelikož kolem vás jsou dost nebezpečné skály. Takže jo, klidně bych to vyzkoušel. Jo, tak tohle bych rozhodně nevyzkoušel. Já chápu, jede na kole, kde je připoutaný nahoře i dole, ale i tak mám prostě furt pocit. To je blbej pocit, že sjede, jo, za chvilku. Hele, tady máte vyzkoušení si pocitu nebo simulátor takovej se skoku z budovy, jo, samozřejmě pod bezpečným dohledem. Tak, tohle to, ježiš, to je tak známý. Kamo, mě by zajímalo, kde tohle je. Já bych tohle trošku jako upgradeoval tím, že bych dal toho borce na bungee lano a on by prostě po tom, co by spadnul dolů, absolvoval bungee jumping. Já vím, asi by to už tolik lidí neskoušelo, ale chápeme se. No, jeli po trošku romantiky? Máme ji tady. Můžete posovačit se svýma kamarádama nebo nějakým přítelem, přítelky. Ale nezapomeňte si žádný věci, co budete chtít jít. Zpátky se totiž vrací velmi náročně. Jo, jasně. Tady vás pustí a do trampolíny. Úplně normální věc. To je takový trošku seskok z vejškový budovy. Definice toho žít život na hraně. Tady slečny to zkoušej. Samozřejmě jsou připoutaný, takže takovej život na hraně to zase není. Ale skáče si docela v pohodě na to, že je pod ní takových metrů. Kam vede tohle? Ty kráso. No rozhodně bych to neskoušel, jo. Takhle se musel normálně cítit můj křeček, když jsem byl malý, protože... No takhle, on běhal na místě, jo. Tady se aspoň někam hejbete, každopádně... Proč? Co? To nemůže být ani zábavný. Wow. Zase, hele. Vodní tobogán bez vody a spadnete do těla těch míčků. Co to sakra? Ne, tohle to neexistuje, že ne? Doufám animace. Nebo samozřejmě kouzlo zrychlení, protože jestli by tohle bylo reálný, tak jsme se fakt jako pobátli jako lidi. Jo, sorry, tohle to fakt ne. Já se nedokážu dostat ani na centrifugu. Až tak moc velký srap jsem. Tenhle ten se cítí 100% jako ten křeček. To jinak ani nejde. Mně se líbí, jak to bere ten týpek úplně v pohodě. Vypadá to, jak kdyby skoro nic nedělal. Samozřejmě realita bude úplně jiná a bude to hrozně náročný, takže neskoušejte. No tak tady, když máte velký nohy, máte docela problém, jo. Já mám 42, takže bych to asi úplně neřešil. Když si říkali, že 42 na kluka není málo. Jestli potřebujete adrenalin a zároveň se dobře najíst nebo se dát kafíčko, tady máte tuhletu ulici. Každopádně, když vystrčíte trošku víc ruku, může se to vám stát jako trošku osudným, jo, co si budeme povídat.
Není to úplně bezpečný. Ne, ne, nebudete skákat třeba z těch vodopádů, že ne? Nebudou tady takovýhle nápady. Ne, OK. Úplně normální věc jít na kraj vodopádu. Představte si, kdyby jenom sklouznul ten týpek. Je konec, jo. To už jsem jednou viděl s tím krokodýlem. Každopádně opravdu někde existuje atrakce, kde se potápíte ke krokodýlovi? I když dělá, doufám to, co si myslím, že ne. Ajajaj, máme tady bungee jumping z vodopádu. Každopádně, víte, že se tak jako zhoupne zpátky? Hlavně, jak se jako dostane na zpátek? To absolutně nechápu. No nic, hele, nejhlubší bazén má takový vychytávky, že dokonce vytvořil celý svůj vlastní svět pod vodou. Vypadá to spíš jako vězení, co si budeme povídat. Můžete se zahrát čachy, fotbálek, kulábřík. No to je idýlka úplně, jo, s rodinou na výlet. Hele, tohle mi nepřijde třeba tak hrozný, jo, prostě houpačka někde, podle mě to bylo v Londýně, viděl jsem tam Big Ben? Ne, ne, teď nevím, někde jsem ho tam viděl, mi přišlo. Zatímco tohle si myslím, že úplně jako v pohodě není, jo, to si budem povídat. Ty kráso. No, safari vzaný na fakt vysoký level. Není to úplně příjemný pocit, když se na vás koukají tygři jenom přes pár kusů železa. Sledujte. Co to je? Wow, jak za ní běhá ještě dole ten pes. Tohle vypadá docela dobře, akorát my se samozřejmě na to koukáme přes obrazovky a realita bude trošku jiná. Protože když spadnete, myslím si, že si uděláte výlet do hrobu. Co si budeme povídat? A vemte si, kolik tady v tom musí být třeba pavouků nebo nějakých brouků. To je fakt nechutný. Tyhle aktivitě si říká Volcano Boarding. To je velmi zvláštní aktivita. V Česku asi jako na Moravě si neuděláte aktivitu Volcano Boarding. Hele, jestli je pro vás výšlap na sněžku málo, máte tady takovou trošku menší alternativu. Každopádně, kdo tady to může dělat jako pro zábavu? Nechápu, nechápu. Pokud už vás nebaví život, prostě si dejte beko do bazénu přímo na kraji. Tady před totálním srázem. Úplně normální. Kolotoče na opravdu zvláštním místě, někde vysoko ve vzduchu. Tohle to mi jako, naštěstí se to jenom tak točí. Ale no tak, fuj, tak tohle je hodně děsivý. Ona není štěná podle mě, ta ženská. Vůbec ale, sledujte to. Ty kráso. No, až se směje. Máme takovou Eiffelovku akorát trošku jinak postavenou, protože je plochá, jo. Bonusem vám bude krásný výhled samozřejmě. Ukáž, ty kráso. Tohle to je dobrý, jako to bych si klidně chtěl vyzkoušet. Samozřejmě asi to musíte trošku umět, aby se vám, já nevím, třeba nic nestalo. A nenarazili byste si hned první den záda. A je zipline. Ty najdete podle mě u nás zipline, každopádně tady v tom se dostanete dovnitř Godzilla. Jak to tam asi vypadá? Ne. Horský dráhy ještě docela dobrý, každopádně. Wow, tenhle ten pohled je fakt děsivý. Bungee jumping na zase trošku netradičním místě. A nevím, jako co se stane, když třeba trefíte tu skálu. Někdo jde na pláž, aby si postavil obrovský hrad z písku a někdo si staví obrovský tobogány. Jo, taky dobrý nápad. Zapomeňte na vylehávání na pláži s drinkem. Tady máte trošku takovou víc adrenalinovou cestu, jak si to užít. A dokonce si dole můžete vzít svůj suvenýr, který si pak přinesete nahoru. A nakonec skočit bez bungee jumpingu. Nicméně dáma pana, já doufám, že se dnešní video líbilo. Pokud ano, rozhodně tady zanechte like. Mějte se krásně. Čau.